Ahoj všichni, zase po delší době natáčím vlog. Dneska máme teda Valentína, takže všem přeju krásného Valentína, takže máme 14. února. Já jsem si nedávno vytvořila takovouhle tabulku, nebo takovej jakoby ten kalendář. A odpočítávám si vlastně dny, nebo jakoby chápete. Tam je napsaný únor a je tam teda od jedničky až do 28, pak březen, duben. No. A počítám si jakoby, nebo škrtám si prostě vždycky, když už není ten den. Takže tam mám jakoby neškrtaný 12, 13, 14, no, takže to musím nějak to. Jsem na to pár dní zapomněla, nevadí. Tady se musím všude uklidit. No a my jsme vlastně včera začali už prát pro malýho, protože už mi zbývá, dneska je to jen 5 dní a jeden den, teda 5 týdnů a jeden den do prvního termínu, takže už je to fakt chvilinka. Dneska je to 36 dní do prvního termínu. Viď? Vám ukážu takhle. Takže já se jdu ještě oblíknout, to jsou mají obličeje, střelby a tak všechno. A potom jdu ještě hodit teda do pračky. Teď tam, teď to bude teda třetí várka a musím ty dvě várky ještě vyžehlit. Vůbec se mi nechce, ale tak nevadí. My máme prázdniny, dneska je pondělí, máme prázdniny celý týden, takže mamka je v práci. Vlastně skoro všichni, krom mě a mých sestřenic, kteří jsou nahoře. No. Jinak moje sestřenice měla předevčírem v sobotu narozeniny, bylo 11, takže všechno nejlepší, Anet. No. A já bych potom chtěla se už do kufru a do tašky zabalit věci k porodu, nebo do porodnice, protože my teda tenhle týden, nějaký den, pojedeme s babičkou a s dědou do Makra. Já tam asi pojedu asi poprvé nebo po druhé. Nevadí. Pro aviváž, pro malýho a ještě teda prášek, protože pojedeme autem a prostě, no. Jinak by se to museli tahat jakoby pěšky, jo. S mamkou. Takže takhle vezmu asi dva prášky a asi víc aviváží, protože ta aviváž je za chvilku pryč. Už teď tam máme asi půlku jenom. A to jsme jako použili dvě jakoby pračky, jo. Tady mám furt něco. Tady taky. No. A potom další týden v úterý. Další týden v úterý budu ve 36. týdnu. Přesně, v úterý, že jo? No a s babičkou a dědou pojedeme sepsat porodopis. Neboli zaregistrovat do porodnice, do Čína. No. Tak doufám, že mi tam dají jakoby ty papíry. Potom ještě co si mám jako sebou vzít. I když jakoby na modrý koník, myslím, tak tam je jakoby napsaný, co si máš sebou vzít. Prostě jakoby do Jičína, jakoby do porodnice. Jakoby jsou tam asi všechny porodnice. No. No. Ale pro jistotu se ještě jakoby zeptám. No. Já nevím, co bych ještě řekla. A potom ve středu jdu zase do poradny. 23. jdu do poradny a 22. pojedeme s babičkou a zjedou sepsat. Nebo jakoby zaregistrovat se tam. Takže tak. Takže já teď jdu ze sebou něco udělat a pak se vám ozvu. Už jsem se převlíkla. Teď to jdu teda hodit do prádla. Ten hřeben. Nechci se už vracet tam, do pokojíčku. Tak, jdu se teda vyšetřit zuby a pak se vám ozvu. Takže, mamka už to tam dávala. Teď to je třeba hrozně roztomilý. S ouškama. No. Tam bude fešák. Mamka už to tam teda dávala, takže to jenom takhle v
Otevřem to, hráme tam prášek a vyváž. A potom to zapnem. Já tam teda vždycky potom ještě jakoby přidám. Ať je to plný. Tady to zapnem. A babička mi říká, že to dám na 40. Takže na trojku, jo. Dobrý. Protože jsem se babičky ptala radši. Protože tmavý fakt jakoby nevím, no. A navíc ještě, když to jsou dětské věci. Ty máme ještě bílý. Tady to jsem teda objednávala. To si beru do porodnice. Protože to se mi fakt jako líbí. Tady mám ještě různý košilky po mně. Jo. Ty taky to musíme vyprát. A pak to dám teda do sušičky. No, takže tak. My teda používáme takhle hypoalergenní prostě Celan Sensitive a Baby. A potom tady Batole. Jo. Prací prášek, no. Český výrobek. A je to hrozně jako vonavoučký, jo. A prostě super. Takže babička mi volala. A zítra jedeme teda do toho Makra, tak tam vezmu asi dva tady ty prášky a víc, možná ještě vezmu Lenor, protože to babička vlastně Lenorem, jakoby, protože babička má ještě nějaký jakoby věci u ní, jakoby pro malýho, po nás, nebo jakože po mně a po mých sestřenicích a ona to vyprála právě Lenorem, takže uvidíme, takže tak. Takže učesala jsem se tam a já jdu teďka tady všude jako roztáhnout. Jo. Je tam nějak sluníčko. Tady máme teda várku, která už je teda taky suchá. Přes noc se sušila. A tady už máme, která jakoby byla v sušičce. Třeba tady to je hrozně roztomilý, jo. A hrozně hezky to teda voní. A vyváží a práškem. Takže tady vidíte postýlku. Nevím, jestli jste ji už viděla, se ne, to je jedno. No, já jdu teda tady všude roztáhnout, pak se vám ozvu. Chtěla jsem vám ještě ukázat, co si teda beru, jakou tašku a kufr si beru do porodnice. Takže babička nám půjčila takovouhle tašku. Jo, už je sportovní. Myslím. A tam teda chtěla mít věci k porodu. Chci to mít takhle jako rozdělený, sice ona je docela velká, ale tak třeba tam dám ještě plíny. To bude prostě všechno. No, a potom babička mi koupila k Vánocům takovejhle kufr, který je teda jenom můj a mamky. No a tady budu mít asi doklady všechny, protože nechci to hledat někde jako jinde. No, je to super, tady má taky ještě nějakou kapsu, tam taky se dá ještě něco dát, takže to je fakt super, a jinak on je docela velký. Takže by se tam mělo vyjít věci pro miminko a věci pro mě na 6 nedělí. No, nebudu vám teda teď ukazovat, co si beru. To bude na druhém kanále, ale ještě nevím, kdy to natočím. Jo. Prostě bude to na kanále Život mladé maminky, takže se podívejte. Nevím, kdy to tam dám, nebo vůbec i kdy to natočím. Jinak tady to má taky ještě, tady to má kapsu. Tady to má kapsu. Tady to má kapsy. Jo, prostě fakt je to super. A prostě chválím. Takže asi tak. Když jako mohla by se tam už jako věci zbalit, že jo? Už bývá jenom chvilka. No, já jsem se v pokočku otevřela okno.
Už jsem tam dlouho neměla otevření, takže... A je mi už docela zima i tady. No. Já už tam nějaké věci mám v tom kufru, já se musím podívat vůbec, co tam mám. Takže tak. Možná bych to mohla dotřít dneska. Nikam nejedem. No, tak to možná dotřím ještě dneska. Ale musím si tam všechno dát, že? Takhle, já si chci ještě dneska koupit pastu. Jakože, chápem se, abych mamce nevzala pastu a ona by to nic neměla. Takže si chci koupit jakoby novou a nejspíš i dětskou, protože prostě tam je chutná nejvíc. No, jo, ještě jsem se chtěla dneska zvážit. A určitě vám řeknu, kolik mám. Nějak 10 až 11 navíc. Takže tak. Ale řeknu vám to přesně. No, jo, já jsem si chtěla ještě jít zaškrtnout ty jakoby únor a dvě políčka. 12 a 13, protože dneska je 14. Takže tak, ukážu vám tu postýlku. Budu žehlit, no. Fakt se mi chce. No, takže asi tak. Ale možná budu žehlit tady, protože se mi nechce jít žehlit do toho. Uvidíme. No, takže nevím teda, co tady budu dělat. Pak si taky půjdu dát nějaké jídlo. Ale to až třeba za hoďku. No. Uvidíme, co budeme dělat. Viď, prcku. Jinak malej už má skoro 2 kila. 1900 gramů. To měl vlastně před týdnem. Ve středu. Takže, už tak, viď. Jinak měli jsme problémy, protože když měl vážit 2 kila, tak vážil 1525. No a tak jsem tam musela chodit jakoby každý týden. A potom měl teda 1600 něco a teď měl 1900 asi, no. Protože on ten gynekolog říkal, že na monitoru, jakoby na tom ultrazvuku bylo 1800 a prostě se mu tam někde vypočítalo 2 kila, takže to vždycky jakoby mezi tím. Takže nějakých 1900, no. Viď? Tak zad nám jako hezky poroste. A jdu tam teda za týden. Ve středu. A za týden teda v úterý jdeme sepsat ten porodopis. Viď? Už se to blíží. No. Takže asi tak. Takže my máme skoro 1 hodinu. Já jdu teprve teď, že hleděla jsem tady připravovala ještě nějaké věci do té porodnice. Ještě mi zbývá pár, jakože třeba, nevím co, nějaké tady ty oblečky, musím je teda něče vyžehlit, jo. Co mi ještě zbývá? Vyprat tady ty oblečky, které chci jako vzít, jo. A tak. Pak teda ještě budu sebrat tenhle intimní gel. Od Avonu. Ale on ještě přijde, jakoby celý, takže... Mamka mi vlastně vzala víc jakoby těch gelů. Takže jeden se nám zrovna tam. Tady jsem si napsala, co nesmím zapomenout, jako je mobil, nabíječka, sluchátka, čaj, maliník, peněženka, těhotenská průkazka, milníková kartička, nebo prostě milníkové kartičky a krem, tady ten, proti stream. Takže tak. A já jdu už žehlit. Tak, já mám pár oblečků ještě tady. Vyžehlený. A teďka se půjdu najíst a potom to dodělám. Tady mám 2, které si vezmu do porodnice. Jo, takže tady jsou ty věci, co se beru sebou do porodnice, aby mohla malýho vyfotit, protože tam ty si myslím, že nebudou úplně hezký ty věci. No. Tady to je moc velký. A chtěla jsem si to vzít, no. Tak nevadí. Vždyť tam budou i hezčí věci. To je taky roztomilý. Takže tak. Mamka tomu říká myšmaš, jo. Je tam, myslím, párek nebo něco takového. Potom rajče, okurka, paprika, těstoviny,
A tak. A k tomu okurky. Takže. Už jsem zase tady v koupelně. Ty oblečky už jsou teda vypraný, takže já jdu dát akorát sem. Do toho. Jo? Nic není dobrý, tak to dáme tam a teď to jdeme dát bílý do pračky. Jenom jsem ještě zapomněla do barevného dát tady ty rukavičky, ponožtičky a čepičku modrou, všechno je modrý. No, takže to pak ještě asi dám zvlášť, no. A tady ty si chci brát do porodnice, takže tak. A pak ještě teda tu bílou čepičku. Jo, jako byl tam toho setu, ale i tady tu třeba. Zrovna tahle se mu bude jako líbit víc. Uvidíme. Nebo hodit, nebo já nevím, všechno. Možný. Máme to hezky do toho, tak. A tak, no. Já teda potom zase půjdu žehlit, ale teď se mi fakt jako nechce. Takže to mám prostě pořádaný tam. Vůbec mi nechce. Takže já se teďka jdu koupat, máme 7:30. No a já jsem si sem teda přinesl takovýhle box, který mám od babičky teda z Vánoc. A už tam mám teda nějaký věcičky. Tady mám prostě intimní mytí. Od Sebamed. Tady ještě od Sebamed šampon. To jsou takový vzorečky, který jsem dostala, to jsem teda nekupovala. A pak tady mám teda od Hypu všechno. Takže tady je sprchovej gel, tady je koupel na dobrou noc, to prý zabírá, takže to je super. Mám tady takovej pleťovej krém, ale ten dám asi potom ještě do teď toho stejného boxu, akorát na přebalování. Já budu mít teda jakoby u sebe v pokojčku. Tak tady mám šampon a pleťový olej. Nevím, jestli ten olej nedám taky ještě jakoby pryč, ale uvidíme. Pak tady mám pastu pro miminka a kartáček na zuby. Je to teda od 3 měsíců do 12 měsíců, takže do 1 roku. Pak tady mám ještě do vaníčky takhle teploměr od Campbell Babies. A potom tady mám ještě takovýhle dva krásný dřebínky. No. Zase od Campbell Babies. A tady ta barva modrá je hrozně hezká. No, takže to mám tady. A tak, no. Už si to tam pomalu dělám, takže jakoby v pokojčku. Ještě teda budu uklízet, to vám taky ukážu. Takže tak. Moje noční svačina. Že to mám s čokoládovou polevou. Koukám na Aničku a na Tadeáše. Jak natáčel valentýnský video, takže tak. Takže my máme teďka 11:45 a já jdu pomalu spát. Mám tady bordel, takže musím zítra uklidit. Jinak zítra ve 9:45 dávají hokej, tak třeba se budu koukat. Uvidíme. Už mám teda všechny, jakoby, no všechny věci. Jasně všechny úplně ne, ale ty, co jsem měla prostě jakoby vyprávný a vyžehlený, tak jsem je už dala do skříně, takže to vám taky zítra ukážu.
Babička mi přinesla další věci od nich. Jakoby vyprání už, takže jenom vyžehlit. Pak všechny ty nebo ty dvě pračky, co jsem dávala dneska. A potom jednu jsem dala do sušičky. Druhou jsem dala na sušák. Tak obě budu zase zítra žehlit. A zítra jednu toho makra s bočkou. Takže to vám ukážu. Takže já už jdu asi spát pomalu. Nevím, proč tady mám to pár trochu jak modřina. Nevadí. Takže já jdu spát. Dobrou. Takže dobré ráno. Já mám tady to nějaký boxík. A v tom jsou jenom látkový pleny, takže jdu dát teďka do pračky úplně všechny. Teď můžete asi tak jako vidět ještě tady to. Mám jich, řekla bych, že docela dost. Tak. Oni se tam nějak nechtějí vejít. Snad to tam nějak bude. Ups. Jinak už tady mám i tohle. Tam jsou nějaké věci. Ale já jdu teďka udělat to. Máme 9:30 a za chvilku nám dávají hokej, takže super. Tak, zapneme to. Dobrý. Ne, mám ještě jednou, že? Jo, dobrý. Normálně na 60, ok, takže... No, my už to máme jenom tolik, ještě že dneska to pojedeme pryč. Vezmeme tady to. Ještě že dneska jedeme do toho makra. To si musíme koupit. Ale koupím asi víc a vyváží. Ona tam vlastně jede i mamka, takže... A se koupí ona, to je jedno. Prášky koupíme dva, to batole, když tam ještě máme, ale do zásoby. No. Vyhodila jsem i nějaké věci, které jsem měla v tajtom. Takže já tady si dvě věci dám zase do pokličku. Jinak mám tady furt bordel. Furt se mi to nechce uklízet, jo, ale... Jakoby budu muset někdy, no. Jak já tady to miluju. Tak. Tady už jsem dál, protože tady je obrovská krabice. Mamka říká, že jí dá potom zase k sobě, tak to doufám, že jo, protože já ji tam nechci. Doufám, že jsem zavřela dveře do toho. Vypadá to, že jo. Jo, tady musím ještě vyžehlit. Jo, jsou tam i růžové věci, jo. Ale na doma to nevadí, i když je to kluk. Teda, aspoň si to myslíme. Au. Tak. Že tamhle je to prkno, takže jsem se musela dostat přes sedačku. Takže já se vám pak asi ozvu. Tady už to máme úplně suchý, takže super. Toho je co. No, tady máme ryby. No, za chvilku dávají hokej, takže já budu asi, že se oblíknu a půjdu žehlit. Takže asi tak. A koukat na hokej tady. Tak a jde se žehlit. Mám tady ještě kaprisan, mám tam krabici, není teda už plná, ale je jich tam ještě pár. No a tady jdeme žehlit. Tohle všechno. A pak ještě teda tamhle to bílý. Takže super, no. To budu mít na celou dobu, když přijde mamka z práce. Takže tak.
Takže já jsem teď byla pro balík na poštu. Máme ji tady ani ne 5 minut od mýho baráku, takže je super. My máme 11:30 za 9 minut. Ve 12 zavíraj a potom otvíraj v 1, protože mají prostě oběd, přestávku na oběd. Takže vám pak ukážu, co je v tom. Je to teda od moje lékárna. Bo lékárna.cz teda. No. A ještě mi má zítra něco přijít, nebo jakoby dneska, ale já tam nejdu zítra. Takže tak. Už nemůžu. Takže já jsem moc doma. Jo, vy mě úplně nevidíte. Já vím, že jsem se sedla v blbě, ale... Jo, tak tady ještě jo. Tak. Tady máme čipy. Udrátek má druhou možnost rozhrát točnou akci na klec vybírá na točnému té kováze. Kovář je sám, točné pásmu a když ho nenecháme otáčet od mantinelu. Jakoby tady to jsem se asi neobjednávala. Radička. To tam musel dát jako dárek. Jsem se teda jakoby neobjednávala, to je co na opary. K péči orty o opary. Nevím, co jsem se neobjednávala. Pak tady jsou čípky pro malý miminka. Panadol, baby. Takže tak. Tady je vitamin D3. Je. Ještě vitamin D3. Od narození. Kosti, zuby, svaly, imunita. Jsou to teda kapky. Pak tady máme Baby Calm. Kapky z přírodních zdrojů. Pro šťastné a spokojené dítě. Takže takovýhle kapky. A to je všechno. Takže tak. A zítra mi přijde ještě něco, no. Ale to jsem se fakt jako neobjednávala. Ale tak to tam asi dali jako dárek. No. Protože jsem na to čekala docela dlouhou dobu. Protože tam mělo být ještě hip. Jakoby, i když chci kojit, tak nikdy nevíte, kdy vám to mlíko jako najednou přestane. Takže jsem chtěla mít jakoby doma pro jistotu jakoby jedno mlíko. A právě jsem jako chtěla ten hip, protože mám skoro všechno od hipu, jakože kosmetiku. No a právě, že to neměli na skladě, takže mi psali. Tak tady to je asi takový dárek. No, takže to je tady ty věci, to jsou. Takže my máme 14:45 a já jdu už k dědovi a babice. Pak pojedem. Ale nespíš vám tam vlastně nic nenatočím, protože nevím, jestli budu moct. Takže když tak se vám ozvu až doma. Takže my jsme teda přijeli kolem asi 17:45. Teďka máme 18:06. Takže tak. Jinak, koupila jsem tam ručník. Úplně stejný ještě jeden. Takový malý. Budu to mít do porodnice buď na spodek a potom ten druhý na prsa, anebo ještě na obličej. Uvidíme. No. Pak takový balónky, nebo jakože chápete, prostě takový ten, jak se to nafoukne a prostě tam je napsaný baby. A pak ještě jeden a to je jenom prostě obyčejný balónek. To máme tady to. Pak ledový čaj. Celý karton. Potom tady v bedně máme ty mandarinky. Tady to koupila babička, takovej prostě kýbl. Teď úplně přesně nevím, na co to má být, ale to je jedno. Pak jsme koupili lipo, celý takhle, protože to tam jinak neměli. Jakoby jenom jedno. Potom dvoje kyselý žíželky, pak slávě, horálky, takhle.
Potom hrneček, až bude malej trochu větší a bude prostě pít z hrnečku, tak aby ho nerozbil, tak jsme koupili takový plastový. A chtěla jsem koupit jenom jeden, jakoby Averil, teď to, ten dětský olej, ale bylo to tam jen takové po třech, takže jsem vzala to. Pak takový košík, který mi teda koupila babička. Křeč. Úplně nesnáším. Takovýhle košík. Protože... Pak ještě teda jsme koupili box. Ten vám taky pak ukážu. A ten je na špinavý prádlo. Dá se to prostě do pračky. A až se to bude vytáhnout z pračky, nebo jestli to prostě bude vytahovat z pračky, tak buď se to dá do sušičky, nebo se to právě dá do tadyto košíku. A v tadytom to ponesu k sušáku. A dá se to prostě na sušák. Ani nevím, kolik tady to stály. Nevadí. Tak potom ještě teda jsem si koupila v automatu tady tu Fantu. Mango a guava. Nevím. No, potom, co jsme ještě koupili. Mamka koupila dva regály. To bude mít u sebe v ložnici. Myslím. Potom koupila stejný boxík, jako mám já. Akorát já mám s víčkem takovým modrým. A ona s růžovým. Ona koupila teda 4 boxíky, já jenom jeden. Takže prostě tak. To vám taky teda ukážu, jsem říkala. No, co ještě? Potom jsme koupili prášky 2. Jeden je Persil Sensitive a druhý je Lovella. Asi takhle se to čte. Potom 2 ty Aviváže 2. Silan, takový větší. Takže to. No. Tak už asi jako... Pak samozřejmě nějaký jídlo, jako kiwi mi mamka koupila. Hrozný víno. Pak mamka skoupila ještě něco sobě. Jinak přišly jakoby k babice do práce plínky. Od Dada. Značky. Takže to vám taky pak ukážu. Nejspíš dneska nebo zítra babička přenese sem. Ona jakoby půlku má doma a půlku v práci, protože to nepobrala. Takže tak. No, to bude asi všechno. A nechali jsme tam 8000. Dobrý. Nevadí. Jo. A ještě, jestli znám takový ty Nanuky Twister, tak oni dělají i takovýhle malý, jo. Takže jsme vzali jednu, jakoby, krabičku. Takováhle krabička. A jich tam 6. Teda už jen 5, já jsem jednu snědla. Pak jsem si vzala vlastně zmrzlinu. To právě jakoby mamka. Nevím co ještě no. Ale jakoby ještě jídlo. Jakoby třeba maso a takový to vůbec. Prostě jako nevím jako, co tak jako stojí hodně. Takže tak. Já se jdu pustit ulici. Za chvilku ji budou dávat. Musím od všeho dát pryč cedulky. Já tam mám jasně, já tam mám tohle. Trojka myslím. Jo. Ty dáváš ještě názvu. No. A dneska to asi za video ukončím, protože už to bude mít hrozně moc minut. Takže asi tak. Nebo já vám ještě sem dám ty záběry, až budu mít ty plenky. A to bude poslední. Dneska dáme Survivor. Yes, budu zaskoukat. Takže to vám ještě sem potom hodím, až budu mít plenky doma. Zítra asi nejspíš. Takže tak. Takže babička už tady byla. Tady to jsou 2, 4, 6. OK, takže ještě jedny budou ty jedničky. Tady to jsou všechno jedničky, jo? A pak ještě nějaký dvojky, nebo trojky, myslím. Asi trojky kupovala. Jinak já jsem se do tady z toho boxíku zatím. Jo, to je ten boxík, kdyby jako jste nevěděli. Takováhle barva. Prostě takovýhle boxík a já jsem se tam dala zatím všechny deky, co mám. Pro miminko. Počkat, 1, 2, 3, 4, 5. 5 jich mám. Takže tak. No.
Už dáme teda ulici. Ještě už jsme u babičky měli tady ty moje bombony. Ty kyselý. No, takže tak. A ještě babička přinesla tu lovelu, takže vám to ukážu. Tak, tady máme teda ty Huggies a tady jsou ty jedny dvojky. A tady jsou teda jenom prostě jedničky. Pak tady máme ještě nějaký... Je. Pak tam ještě Perlan tady. Tady máme nějaký od Baby Love, to jsme měli jakoby v tom balíku. Vlastně dva balíky jsem měla od sestřičky. A v jednom byla prostě, byly to úplně stejný pleny. Takže tady stála je i tady. Ale ještě to je nerozbalený. A potom tam bylo ještě od Fred a Flo. Takovýhle. Pak tam ještě jsou přebalovací podložky a ty vlčený ubrousky od Hypu. Takže tak. A jinak takhle to vypadá. Ještě tam taky něco je, tady taky, tam taky. A už je to takhle plný, takže... Takže tak. Takže my máme 22.58, dávali Survivora. Bohužel můj tým prohrál obě výhry, nebo prostě soutěže, je takhle soutěže. Ano, faním týmu Mao. Nejvíc Tomášovi. No a teďka koukám na Voju. Na Malý lásky, první série a první díl. Takže tak. A já půjdu, asi až po, tady to skončí, tak už půjdu spát. No. Jinak chci asi ukončit tady to video, už ten vlog. Takže se mějte hezky, uvidíme se u nějakého dalšího videa. Budu teďka točit teda ještě, co si balím do porodnice, ale to budu točit na můj druhý kanál, takže se určitě podívejte. No, a to je asi všechno. Tak se mějte hezky a pokud se vám video líbilo, můžete dát like, odběr, koment. No, tak se mějte hezky. Ahoj.